Kluci u nás nakonec byli asi 7 hodin. Na pláž se půjde taky, akorát bez koupání. Vlastně ty jsi chtěl zasadit ještě ten strom, ale to už... Jak Tak splodíme syna, no. Tak je to teda fakt síla. Jmenuje se to Bateria de Castintos. Ahoj, já vás zdravím a vítám u nového videa. My vás zdravíme ze Španělska, kde jsme teďka už skoro asi 4. nebo 5. den, nevím přesně. Teď se vydáváme na návštěvu. Já jsem vám, myslím si, že to bylo v minulém vlogu, říkala, že jsme se tady ve Španělsku potkali s Davidem a Michalem z profilu Dva tátové, protože oni si tady pořídili nemovitost, takže jsme se domluvili, že se tady setkáme a návštěva byla naprosto skvělá. Holky si skvěle rozuměly, kluci u nás nakonec byli asi 7 hodin, tak jsme se tomu smáli. A pro teda takovouhle jako úspěšnost, tak jsme se domluvili, nebo hlavně holky se chtěly zase vidět, tak jsme se domluvili, že dneska něco podnikneme. Takže akorát jsme teďka vyrážíme za klukama, chceme se stavit ještě teda něco nakoupit sebou. Bohužel nám úplně nevychází to počasí. To jako tentokrát nám fakt úplně nepřeje. Dneska zrovna teďka pršelo před chviličkou, teďka je pod mrakem, je poměrně zima. Chtěli jsme jít na pláž, což jsme právě s klukama byli i minule a s dětma samozřejmě, ale prostě nejde to, no, nemá to cenu. Takže uvidím, co vymyslíme, my jedeme teďka k nim právě a pak asi vyrazíme. Říkali jsme si nějaký bowling nebo něco, tak uvidíme, na čem se domluvíme a jedeme teda ještě teďka asi do Carrefouru. Holky udělali Marušce a Adélce náramky, takže vezou ještě náramky jako dárečky. No a co byste chtěli holky dělat? Ten bowling? Jo. Bowling? Asi jo, že? Takže vyrazíme pravděpodobně na bowling. A tak není na to si zajet do Španělska, viď, slunýho, za teplíčkem. Všichni kalhoty, prostě venku leje, já se z toho zblázním. Je zima. No zima, kolik je? No 18 stupňů je venku, jo. Mami, No, ne, my jsme řekli, že si dáme na autě. No ale už vystupuje. to už vystupujeme. Jeden a můžeme stát jeden, každá. No jeden jo. Jeden bonbon. Tak, my už jsme konečně tady u kluku, teďka akorát jsme se vydali ven, přestalo pršet a slíbili jsme holkám, že půjdeme společně do herny, mají tady takovou herničku. Holky už jsou samozřejmě tam, protože vzali úplně rychlostí blesku, teda tu cestu. Takže teďka jdeme akorát tam, no pořád není nic moc, takže pláž tentokrát asi vynecháme, ale konečně aspoň přestalo pršet. Na pláž se půjde taky, akorát bez koupání. Aby jsme vám ukázali naší pláž, naší. No, protože to tam nemám vlastně natočený tohleto, ale my jsme je vzali na naši pláž a nebylo to úplně vončo, protože prostě strašně foukalo. Ale zase na druhou stranu, jako David, ty jedinej si vlezl aspoň do moře. Bylo tam tepleji než na vzduchu. Bylo. Fakt jako to už příjemný koupání. je vlastně nějak, já nevím, kolikátýho, zhruba polovina května, ale jako to moře už začíná být teplejší, už to začíná být nadějný. A jo? Jo, jak to? Začíná pršet? Ježiš, ještě začíná pršet. Tak já jdu tady k paní kadeřnici teda, jo? Ukaž. Jdeme ti ostříhat na plešku, jo? Počkej. Můžu tě ostříhat na plešku? Nevadí? No, tak můžeš mi ostříhat na plešku. Ale já musím vzít ty ostřejší. Tohle fakt vypadá, že nejsou ostřejší, ale jsou. Doufám, že ti to neostří. No to já teda taky doufám. Já taky. Děkuju. Tak teď vám natočíme. Počkej, tak Tím já jdu k Lotce nebo k Marušce? Ne? Maruška či... Já tady mám zákazník. Ty máš zákazníka, aha. Teď natočím. Tak jo. Teď se vám líbí nejvíc tenhle růžový domeček, holky, co? Ono ti to fakt natočilo. Ne, ale jako dole. No, Počkej. jsem si to marně teda
trošku rovnala. Či já ti teďka natočím. Tak a teďka David je tady na řadě. No, vítejte v kadeřnictví u Lotky a Marušky. Právě se pracuje na trvalé. Hele, ale líbí se mi, jak máš sladěnou ještě tu zástěrku s tou stěnou růžovou. Splývám. Krásně. Splývám. Já teda doufám, že ta trvalá není moc trvalá, že? Ale máš to krásný. A Maruška pracuje a Lotka kasíruje, jo? Nebo jak to máte rozdělený, holky? Krásný. Lotka asistuje. Krásný. Tak my už jedeme domů z návštěvy. Úplně parádně jsme zmokli cestou z Koutku teda, tak lilo úplně šíleně, takže jsme všichni mokrý. Pořád prší, takže jsme rádi, že jsme dnešní den mohli strávit takhle s klukama. Holky si pohrály v herně, bylo to fajn, ale teď už máme 7:30, takže jedeme domů. No vlastně ty jsi chtěl zasadit ještě ten strom, ale to už... Jak tak se v tomhle... splodíme syna, no. Tak ale v tomhle počasí to teda jako asi úplně ne, no. My jsme se nakonec stavili ještě v Decathlonu, protože já jsem u kamarádky na zahradě viděla takovouhle super hru, kterou může hrát jeden člověk, ale i více hráčů, tak to vám třeba pak... 2 maximálně. Dobře, 2 maximálně. A to vám pak třeba ukážu, ale bohužel prostě počasí se úplně jako nezměnilo a je to teda fakt síla. Jako nevím, jestli to tam je dost vidět, kolik té vody tady na těch silnicích je. Jako místama jsou fakt teda kaluže. Možná to je teďka dobře vidět na tom autě, co jede před náma. Prší opravdu vydatně a já teda taky vypadám vydatně. Krásné dobré ráno, my máme další den. Včera se nám tady tak rozpršelo, že jsme šli spát nakonec. Jsme přijeli domů, najedli jsme se, šli jsme spát. Takže já jsem dneska krásně vyspala. Omlouvám se vám za to, jak vypadám, musím se teprve nějak upravit. Každopádně dnešní ráno není o moc lepší. Sice neprší, mělo by se snad nějak protrhávat, ale prostě lepší to není. Je fakt zima. Fakt je zima. Takže moc dneska nevíme, co budeme dělat. Pravděpodobně ještě vyrazíme na nějaký výlet, protože je to teďka náš tady poslední den. Zítra už odlítáme. No a máme tady dneska ještě jednu důležitou věc, kterou musíme udělat, protože zahradu jsme tentokrát moc neřešili, protože tady není kontejner, který sem pravidelně přiváží na tady ten odpad zahradní a tentokrát jsme tady byli v termínu, kdy jsme to nestihli úplně a jinam se to tady házet nesmí, nebo mohli bychom s tím jet ještě vlastně jakoby za město na skládku, ale prostě řekli jsme si, že to necháme teďka, protože ani nebylo moc počasí. Nicméně, co jsme tady chtěli udělat, tak je to, že my tady máme stromek kaky, nebo takový ten keřík, na kterým kaky roste, což je tady ten za mnou. Ale už nám vlastně měl nějakou úrodu, ale prostě to kaky na tom bylo hrozně trpký, takže jsme řešili vlastně, co je to teda za odrůdu a zjistili jsme, že existuje ještě jakoby sladší to kaky a takže jsme teďka koupili ten stromeček, tady ten malinký, tenhle ten vykopem a pozbíráme kočičí tady radustky, co nám tady kočičky nechávají a vyměníme teda ten stromek za stromek. My už sedíme v autě, jak vidíte. Bohužel opět prší, poměrně vydatně prší. My jsme se teda i přesto vydali na výlet a naším cílem je taková pevnost pobřežní, jmenuje se to Bateria de Castillitos, ale jako nevím, prostě prší dost. A my jsme řekli, že to riskneme. Já jsem koukala teďka i po cestě, jestli někde tady tím směrem nebo i třeba nějakým jiným není hezky, že třeba opravdu to jsou jenom lokální nějaký přehánky, ale bohužel nejsou. Že bychom se teda vydali trošku jiným směrem. Bohužel nejsou. Kolem 2 hodiny, což je za 2 hodiny, by se mělo vyjasňovat. My tam zhruba za hodinu máme příjezd. No a řekli jsme, že uvidíme. Jedeme ještě přes město Cartagena, kolem města Murcia, takže buď se vydáme třeba, pokud bude pršet někde do něčeho jako nějakého vnitřku, já nevím, hernu, něco, tady v těch městech, no a nebo když přestane pršet, tak se teda vydáme tady na tu pevnost.
was gone, I never figured out. It's a big can of worms. Sometimes it hurts to even think about it. We should throw it out. I see you sitting on that couch again with fucked up feelings, too scared to just admit. We both knew the dog was at our house, kept it on the outside. But since we called it quits, I'm better than I've ever been. I'm better than I've ever been. Jsme konečně vystoupali tady do té neskutečné výšky. Chystáme se teda na tu pevnost, jak jsem vám říkala, ta Bateria de Castitos. A tady jsme dojeli a už se dál autem nedá vyjet, respektive dá se pak jet takhle ještě dolů skrz kopec, přes kopec, ale my se právě chystáme tady nahoru, kde by měla být ta pevnost. I kdybychom ji nenašli, tak je to tady tak nádherný. Ta cesta sem, já jsem se snažila vám to natočit, tak doufám, že i ten záběr byl natolik hezký, jak to je opravdu ve skutečnosti. Je to tady nádherný, cesta sem je krásná, opravdu nádherný asfalt. Je to teda vejška, já ty vejšky moc nemusím, trošku vždycky se mi jako zamotá hlava z toho, jak je to vysoko, ale je to tady opravdu nádherný a rozhodně to stojí za to. Došli teda tady na tu krásnou vyhlídku, tady je to teda všude krásně, ať se kouknete doprava nebo doleva. Každopádně my jsme mysleli, že ta pevnost je tady před náma, ale když jsme se tady rozhlídli a ještě je tady rozcestník, tak ta pevnost je přesně tady. Takže ještě pár kopečků budeme muset přejet. No každopádně je to, ten výhled tady je neskutečný. Vede tady teda i GR92, což je Camino del Mediterraneo, středozemní cesta. To bych teda chtěla jít, protože tady je, ježišmarja, tady je fakt krásně. Fakt to za to stojí. Sem, pokud budete někde v okolí, tak sem se teda rozhodně vydejte. Nádherný. No, přiznám se, že to tady je docela děsivý. Oh. No, měli tady asi nějaký
Jako vozíčky nebo... No, tak tady jsem, kdo tam půjde? Jo. Ale schodíš ty nahoru? Je tady něco? Pojď tam, ne? Mami, já se bojím. Já se taky bojím, no. Na hlavu, mami. Mami. No. I met an old man. I said, tell me your story. He took out an old pen and wrote something for me. Then he kept walking on down the road, and I watched him disappear like smoke. And I thought I'd just seen a ghost. Then I looked down at what he wrote. It said, son, when you grow up you'll be fine. I know you've got questions on your mind. Life is gonna happen one way or the other, whether you like it or not. Stop looking for the answers and you'll find what you've got. I met a young man, searching for glory. I took out an old pen and wrote in my story. Then I kept walking on down the road. When the time is up, it's time to go. Tak pevnost za nás, teda super, nádherný místo, ten výhled byl neuvěřitelný na přístav vlastně v Mazaronu a ještě v té Kartageně. Tak já si myslím, že byla vidět ta Kartagena, ten Mazaron, že jsme neviděli. A teď se vydáváme vlastně stejnou cestou na druhou stranu, protože tam už se to nedalo projet a chtěli bychom teď zajet do Kartageny, tam bychom se chtěli najíst. A každopádně udělalo se nádherně, to je úplně dokonalý počasí, fakt vůbec nechápu, že ještě před pár hodinama tady byly těžký šedivý mraky, z kterých jako lilo a vypadalo to, že se nemá šanci vybrat. Přestože ukazovala předpověď, že se vybere, tak já se přiznám, že jsem tomu jako fakt nevěřila, takže jsem si nebrala ani brýle, nic. Ale udělalo se krásně, tak díky bohu za to. Už budeme směřovat nějak domovu, protože bychom si ještě chtěli třeba na zahradě užít sluníčko, anebo nás napadlo, že když přijedeme ještě nějaký dobrý čas, protože musíme balit dneska bohužel, takže bychom se šli podívat ještě na pláž, ale prostě uvidíme. Tak my už jsme doma zpátky a Lotka si jde sestavit teda to, co si včera koupila v Decathlonu. Ne, otoč to. Tak. Hele, tam byl někde ten návod, ale to už je vyhozený, viď? No. To je blbý. Ne, bude tamhle to vlevo úplně. Ne, vlevo. Tak. No. Tak, bude tohle. Hele, Loty, nech to asi na taťkovi. Já nevím, kde je ten návod. No musíš zabrat, víš, ono pak do toho dáváš docela rány, tak musíš zabrat. No. Tak. A boty by si měla vzít teda, jo? No, je to tam, ne? Bo není? Já to ještě nechám. Já nech to na taťkovi, jo? Jo.
Tak Tomáš tady ještě sázej. No, to zase dopadlo. Jste to ulomili? Ne, koukni se Zorka tady celý, ona úplně celou, teď koukej. Tak ukaž. No, Ale nešla tam udělat hlubší díra, protože tam je nějaký ten základ už betonový a už toho tam nešlo. Papírky zelený. To nejsou papírky, to jsou listy, ale že to zničíte. Holky. Ale já myslím tyhle, Mati. No jo, to jsou papírky. Tady jsou co netáhne. Jo, jasně. Ale Tomáš, šel bychom jen zapálit ten grill, prosím, abych tam hodila to maso, ať si dáme dřív maso a pak ještě tam toho je jako spousta. Děkuju. Tak přátelé, já tady mám 2 kousky hovězího masa, rozpálený grill. A teď jako děj se vůle boží, protože to jdu dát na grill. V životě jsem nedělala hovězí maso. Našla jsem si nějaký recept, takže pevně doufám, že to bude dobrý. Tady jsem vám ještě chtěla natočit, co jsme vlastně koupili v tom Decathlonu. A je to vlastně takový jako mučidlo pro děti. Ne, jsou 2 pálky, jsou 2 rakety a děti by si to měly pinkat, no. Tak snaha byla. A právě je super, že to může hrát jenom jeden sám. When you grow up, you'll be fine. I know you've got questions on your mind. Life is gonna happen one way or the other, whether you like it or not. Stop looking for the answers and you'll find. No a to by od nás bylo všechno z našeho cestování pro tentokrát po Španělsku, protože my už jsme akorát na cestě na letiště. Je asi 6:30 ráno